Ahoj, holky, kluci, moje spolubojovnice. Teď si dáme takový krátký pokec, jenom abych vás nezdržovala, když je ten večer. A já vám musím říct, co se mně stalo. Jo? Zase zůstalo na prášky úplně. Stalo se jako hrozně moc věcí teď. Jo? Byl víkend, že jo, samozřejmě. Neděle. A můj chlap s malým, a malej má takový odpichovadlo, že na tom sedí, je to jakoby kolečko, ale nemá to šlapátka a on se tím mnou odráží, jo. No takže můj chlap si vždycky vzal jakoby kolo a malej za ním teda takhle jakoby jezdil s ním. No a jezdili, najeli první, jako nebo, já nevím, plácnu v pátek, jo, tak najeli 5 kilometrů spolu, jo. V sobotu najeli 9 kilometrů. No a v neděli, že jo, protože byla neděle, nikde nikdo nebyl. No, tak najeli já nevím kolik. A malej přišli domů odpoledne. No a malej měl rozbitou hlavu, že jo. Jo, s helmou. Jo, měl helmu, představte si to. Helmu takhle, jo. No, já vám to ukážu, jak vypadal. Byli jsme v nemocnici, jo. A jak to tady teď probíhá, tady stůle s tím, co se nesmí říct takhle jako na YouTube veřejně, tak normálně před vchodem do nemocnice byl bílej stan, kde byli dva lidi, ženská a chlap. A do nemocnice mohl jít s malým jenom jeden rodič. Jo, my jsme tam byli oba, že jo, protože tak nás tata vez a já jsem s malým teda tam šla. No, ale mohli jsme jít jenom jeden s ním, jo. Tak já jsem, teď jsme si museli rozhodnout, kdo tam s ním teda půjde, jo, protože já jsem u toho, jak on teda spadl, jako jsem to neviděla, že jo. Takže jsem, jsme teda, jsem šla já. No, takže mi změřili teplotu, zapsali si, mají tam takový dotazníky, zapsali si, jestli nemám kašel, jestli nemám horečku, jestli jsem se nedostala do styku tady s těma letema lidma. No, dostali jsme roušku pro malýho a já jsem teda měla svůj moji masku, že jo, mám. Co jste viděli už v tom předchozím někdy videu, jak jsem byla na tom vyšetření na CTčku. No a takhle jsme tam teda valili, jo. Takže jsme šli na ten příjem tam, na pohotovost. No a přišli jsme tam, zapsali nás. No a malej teda byl statečný, on má vysoký prach bolestivosti, to bude mít asi po mně, protože mě taky jako ledacos tak jako rychle nebolí. No a teďkon, jak jsme seděli v té čekárně, tak malej mě začal jakoby padat jako mnohdlob, jo. Já myslela, že mě omejou, jo. Nervy na pochodu, přímo v prdeli si dokážu říct, jo. A ještě vám takhle ukážu jednou. Takovouhle lochnu tam měl, jo. V hlavě. No a jak jsme tam jako čekali, že jo, tohle, no tak on prostě mě tam začal jakoby usínat teda. No tak to bylo něco na mě, že jo. My jsme tam čekali asi 10 minut. No a já jsem teda rychle jako za tou sestrou jsem tam šla, říkám, hele, on, já nevím, jestli mě tady omdlívá, nebo jestli jako se mu chce spát, nebo jako co to je. No tak nás vzali do takového, do té jako ordinace, kde mě malej usl na tom lehátku, ona mu změřila tlak. Tlak mají ty děti nízký, měl 91 na, bych teď nekecala, 76 nebo tak nějak. Prostě jako, že to je normální u těch dětí, jo, mě řekla. Projela mu světýlkem ty oči, jo, říkala, jo, že to je dobrý. No, takže jsme museli s tátou teda se domlouvat přes telefon, jo, takže my jsme byli v té ordinaci, táta byl venku v autě, teď jsme si volali, jak vysoko asi to bylo a já nevím, co všechno. No a takže jsme se takhle jako teda podomlouvali. No a teď vám ukážu, takhle vypadalo to místo celkově. Jo, on tam asi blbě to bude vidět, že jo. Počkej. Takhle ty kameny, jo. Já se musím podívat.
Tady na ten kamen, zrovna on prostě nešikovně napad, jo. Já nevím, jestli tam budete něco vidět, ale co to leskne. On ten kamen je úplně ostrý, jo, jak takhle, jak kdybyste takhle udělali. Takže on jak tam prostě skákal mezi těma kamenama, protože tady je jakoby jedna řada těch kamenů, jo, a tady z druhé strany byla druhá a tam je taková jako pro vodu, jo, tam teče vždycky normálně voda, tady tam nic neteče, jo, takže on tam chtěl prostě mermomocí do toho jako se jít podívat. Takže tam takhle zahučel a i když měl helmu, tak ten kamen se mu přesně dostal takhle pod helmu, jo. Nepochopíš to, jo. No dobrý, já jsem to na prášky ještě dneska. Takže mu to včera teda chtěli mu dát jeden steh. Nakonec jsme teda, jsem se zeptala, jestli by mu to nemohli, že už měl jednou rozbitou hlavu tady jak nahoře. Takže mu to tam něčím jakoby zalepili a že to jako bylo potom dobrý, tak jestli by mu to nemohli jako ještě taky, ono to šlo dobře dát k sobě, jo. Tak jestli by mu to nemohli slepit teda. Tak ona vzala ten gel, tak mu to slepili, takže se nakonec nešilo. Říkala, že to zašít teda můžou jakoby vždycky. No a zalepili mu to teda a převázali mu to tím, takhle má to ty zalepený, no. Musí to mít takhle zalepený 3 dny, jo. To už, tahle fotka teda poslední byla teď ze snídaně, jo, že mu teda opravdu jako chutná, jo, chutnalo mu to všechno. A v noci jsem ho nebudila teda, oni říkali, že by ho měla jako zbudit a zeptat se ho na něco a tak. Já říkám, no hele, to je docela blbost, protože když jako zbudím ho, jo, tak bude a stejně se z něho nic nedozvím, jo, takže nic, no, takže já jsem šla spát někdy o půlnoci, já jsem se klepala, to byste nevěřili, protože tak jasný, první, poslední dítě, že jo, tak máte dvojnásobný strach. Nervy prostě, já jsem měla tlak 250 snad, to já, mě málem kleplo, jo. No ale dobrý, no, já jsem nasraná ještě teď, když o tom mluvím, jo. Prostě víš co, to není nasrání, to je takový strach, takový, já nevím, když si rozřízne ruku, nohu, nebo co, on má tak domodřinovaný nohy třeba, jo. Jako já nechápu z čeho, ale prostě on má modrý nohy, jo. Tam má modřinu, hele, dobrý, ať má, jo, je to kluk, prostě je dobrý. Ale jako co se týče hlavy, tak to prostě nemusí být, tady tyhle ty blbý úrazy hlavy, jo. Já to nemám ráda. Já, když spadne někam nebo na něco, tak dobrý, ať spadne, ale musím vidět, jak spadne, jo, no, takže jsme se s tátou domlouvali po telefoně, z jaký vejšky a tam a zpátky a tohle, no. No dobrý, takže takhle ten drastický zážitek jsem vám musela říct. Musím se z toho vykecat, takže ještě, že mě takhle tady jakoby vnímáte, no. A co jsem vám chtěla ještě říct, co zase byla taková jako náplast, jo, na ty nervy a to, si to musím tady vzít, že jsem byla v novinách, jo. Už to tam vyšlo, takhle hezká fotka moje, jo. Tam teda, on mi svítil do očí, jo. A věnovali mě, hele, z celých novin, jo, mě věnovali jako čtvrtku, jo. To je bomba, veď. A prý, jestli si to nechám zarámovat, veď. Hele, nevím, vystříhnu si to, schovám si to, jo. Ale, nevím, já si myslím totiž, že ještě jako až skončí tady tuhleta, ten stres, jo, a všechno se jako uvolní, tak si myslím, že protože mě tam prezentujou jako, že teda pomáhám, že to je akce, moje akce, jo. No a že pomáhám jako lidem, že jo, jako, který jsou taky nemocní, nebo když jsou zdraví, tak prostě, že jako jak zabít ten čas, jak se říká. No a tak si myslím, že mě možná starosta pozve ještě, že jako s ním budu ještě asi mluvit, nebo on se mnou teda bude mluvit, protože jsem dala jakoby tomu městu nějaký přínos, jo, a oni zase tady si to takhle jakoby cenějí, takže nevím, no. Takže když budu pozvaná na radnici a starosta mě nějakým způsobem něco bude třeba říkat, nebo to, tak potom si tu fotku s ním dám, jako do rámečku teda. Fakt, abych to jednou malýmu prostě, já mu dělám takový album, tam mu dávám vždycky jakoby fotky,
Jo, když měl ulomený zub, si ulomil, veď už tomu byl rok a půl tenkrát. No, tak mu to takhle jako eviduju, tak aby věděl, že maminka něco takového jako by dělala, jo. No, jinak ty kameny, jo, jak jsem vám říkala, tak normálně teď najíždíme na třetí týden, co to jako děláme, jo. Hele, už máme 445 lidí, jo. To je úplně, to je brutální prostě. Každý den se přihlašují lidi a o víkendu vlastně nejvíc, že jo, protože mají čas a sedí u počítačů a u mobilu, já nevím, u všeho. Takže jako dobrý, no, podařilo se mi prodat jako něco. No a s tím prodejem teda musím se pozeptat ještě, protože já nevím, k té rentě já nemůžu jako mít, já nevím, můžu mít teda určitě jenom příjem, jo, jinak to musím potom se hlásit a danit a já nevím, co všechno. Takže zatím prostě maluju jenom takhle jako vyproznámí a to a oni mě to dávají privátně, že jo, když mě něco chcou dát. No dobrý, vydělala jsem si už na barvy a takže se takhle jakoby furt bavím, no a to je tak jako všechno, co se mi teď udělalo, co jsem vám prostě musela sdělit, jo, musela jsem se z toho vykecat a mám tady, jsem se takhle uklidňuju můj fotbalový klub a mýho chlapa fotbalový klub, vám takhle ukážu ještě, jo. Ty už jsou dole, ty už jsou třetí liga teď. No a my jsme furt jako v první. Takže takhle, pro pobavení jenom tak v krátkosti. Tak jo, doufám, že vy se máte líp než já. No a těším se s váma na další pokec. Kdo se dodívala až sem, tak vám moc děkuju. A nezapomeňte vy nemocní holky, co jste to teď právě zjistili nebo dozvěděli teda, určitě běžte taky na Facebook do těch skupin rakovina prsu. Malá, velká, hlavně ať jsou zdravá. A nebo jestli jste chlapi, kluci a zjistili jste si taky nějakou tady tuhle tu Marfušu, jak já ji říkám, tak určitě běžte. Je tam ta skupina od ty Kristýnky, je tam rakovina prsů mužů a žen a teda u žen a mužů. A jsme ta stázema. Jo, běžte do toho, zeptejte se, určitě se vám dostanou odpovědi na vaše otázky a čau, těším se na příští video s váma.